teče asi tak 6-7 kilometrů. Tady v těch hlubokých lesích na vršku je zřícenina hradu Štamberg. Má být mezi takovýma kamenama nahoře na vršku v těchto hlubokých lesích. Tak na hrad se postupuje tady takovouhle lesní pěšinkou k nádhernou mezi takovýhlema smrčiskama. Se tady postupuje nahoru. Tak postupuj. Tak já postupuji furt nahoru. Mezi tady ty smrky. Tady je napsáno přírodní rezervace a my jsme dorazili ze spoda po té krásné lesní cestě a tady už je první zeď hradu Štamberg a já se vám pokusím najít, protože jsem, nevím kolik je tady zdí, pokusím se najít všechny středověký zdi, který tady najdem. A takhle, jak tady vidíte, vypadal pravděpodobně ten hrad Štamberg. A tady píšou hrad Štamberg. Patřil ve středověku k nejrozsáhlejším opevněním v době předhusické na jihozápadní Moravě. No. A tady nějaká Eliška z Hradce se provdala za Jana z Kravař. No a tady píšou, že poslední písemná zpráva o Štamberku pochází z roku 1415. Tak jedna ze zdí na hradě Štamberg je tadyhle ta zeď a zřejmě tadyhle to místo takhle, jak to tady vidím, tak to muselo být nějaký nádvoří, protože tady se to nabízí a tamhle už vidím zase další zdi, tak se jdeme k těm zdem středověkého hradu Štamberg podívat. Tak tamhle naše fotografka říká, že jsme tady 690 metrů nad mořem a já tamhle, jak se tak dívám, tak tamhle vidím nějaký zdi. Jak jsem sliboval, všechny se pokusím vyhledat. Tak tady za těma doupkama je víc než jasný, že jedna zeď je tohle. Tady to vypadá jako nějaká bejvalá komora nebo síň. Tak tohle je ta síň a tadyhle za tou hromadou je zase vidět, zase asi tady byla další místnost toho hradu Štamberg. Tak tady z těch kamenů je vidět zase jedna zeď, taková už čtvrtá zeď, ale jak říkám, hlavní dominantou celého tady toho Štamberka je tamhle vzadu vysoká věž. Tak ta věž je vlastně hlavní, nejzachovalejší část tady toho hradu. No a tohle je ta věž, ta hlavní věž, jak jsem vám říkal, že je dominantou celého tady toho Štamberka je tahle ta věž a ještě to vemu tamhle z toho místa ze spoda. Tak ono je to celý jakoby v obráceně, ta vyšší a širší část je nahoře a tady se podívejte, směrem dolů se to zúžuje a nakonec to stojí na takovéhle prťavý základně. Jak byla ta cedule, že nakonec Jan Žižka, známý loupežník, to tady srovná celý ze zemí. Ale tohle to tady je zajímavý, jak je to vlastně dole úzký a navrch je to také nahoru. Tady ve vysokých a hlubokých lesích nedaleko Telče, hrad Štamberg. Tak dobrý, tak když se vám podaří vyškrábat se ze zdola sem na ten hrad Štamberg, tak tady taky zjistíte, jaký je tady nádherný stůl, lavička. Kdybyste si přinesli třeba nějaký turistický salám a nějakou limonádičku nebo pivo v plechovce, tak tady na tom stole můžete krásně posvačit. Tady ty lavičky a stol, tenhle ten kamenej obrovský, ten je tady pořád. Připravený jenom pro vás.